Zdravím všechny, mé jméno je Skix a je vlastně můj další tutoriálu a dneska jsem se rozhodl, že vlastně ukážu takový tutoriál, jak si vlastně udělat intro přes Sony Vegas a jak ho potom ještě vyrendrovat. No, takže teďka jsem se rozhodl, že vlastně mám už tu prostě nějaký ty intra, nebo co to je, protože už tady mám video s těma intrama, každopádně udělám do publickou videa Velosofyho, protože tam dělá jako fakt dobrý intra a dobře se od něj jako prostě to dělá. Já to nebudu držovat, jdeme rovnou to, takže vyberte si z toho jakýkoliv prostě intro, ale od Velosofyho, kdybyste chtěli, a je třeba od nějakého, či mi to bude jedno. Já mám hodin do popisku Velosofyho. Takže já jsem si tady vybral už jednu intro, co byla asi zla. Tak, vidíme, že to je 10, takže si sjedeme dolů. Můžeme zabrat více. Dáme sem do 10. Tak, je to úplně stejný intro. Nespojíme zase do více a tam máme download, takže když si to klikáme, tak, tady dáme download, budete mít ten video, subscribe and follow to download. Nemusíte každopádně mu dát subscribe, ale pokud byste chtěli prostě podpořit jeho tvorbu, tak můžete mu dát i follow, kdybyste chtěli. Ale to teďka nepotřebujeme, tady tenhle download. Tohle je download. Takže nemusíte klikat na YouTube. Prostě jsem kanál, to nemusíte klikat. Ale kdybyste chtěli, tak můžete. Tady budete mít link, wallpaper, který se za chvilku hnedka změní na download. Takže počkáme si ještě chvilku. Tak a vidíte, už máme Sony Vegas download. Možná u některých tam je třeba After Effects, ale vykliknete na to Sony Vegas. Tak, máme už tady Sony Vegas, neboli sebe intro, jako Sony Vegas intro a teda. Tady dáme download. Tak, a já to mám každopádně Google Chrome, takže já to mám tady. A počkáme si, než se nám to dostane. Tak, já už to mám stáhlý. Fakt, co to bylo, to bylo. Tak, tady tohle z toho dáme pryč, nebo prostě dáme z toho na plochu. A tohle z toho na pryč, tak. Mám to tady. Jako první já to klikneme pravým a dáme extrahovat zde. Tak. Mám tady intro, vy to kliknete a máte open this, vy to kliknete. Tak, čekáme si. A už tady máme. Už vidíte, že už to tady prostě mám, už to tady na skládání, takže si podíváme, jestli to je ono. Každopádně seká se to, ale když se na to kouknete z té lepší stránky, na to kouknete, tak má jinačí, akorát, že to byste si k tomu ještě museli stáhnout. How to edit the text, jo. Jako ještě ten, ale když se tak podíváte. Práce dobře. No, takže tohle by mělo být rozumně ten your name. Ne, tak to je YouTube. Tady se změníme. Tak, dáme křížek. Už to máme. Teď zase klikneme sem na tohle. A změníme si své jméno. Tak. Tak máme to tam a teď, když to celý dáme, tak můžeme mít úplně krásně. Tak.
Teď už to stačí jenom takhle celý rozkliknout dvakrát, na to kliknout a aby se vám udělal tady celý, protože když kliknete jenom jednou, tak budete být jenom podsuť. A půjdete do file, dáte render as. Tady si dáte internet 1920 1800. Když dám musíte si dát tady tohle. Nevím, že tam dáme intro. Třeba takhle. Úplně jedno. Pak a teď budete prostě do jaký to chcete, musíte dát browse. Tak si já to mám desktop jako plocha. Dáme render. A teď už jenom budeme čekat, než se nám to vyrendruje. Já každopádně budu za chvíli zpět, takže střih. Takže už se mi to stálo vyrendrovalo a teď už nám stačí dát jenom open. Tak, viděli jste, nesekalo se, to bylo to ve Full HDčku. Vidíte? Je to ve Full HD a i na YouTube to bude ve Full HD. Takže jo, já doufám, že se vám toho video líbilo, pokud ano, můžete hodit like. Pokud byste chtěli podpořit moji tvorbu a chtěli byste takový další tutoriály, tak můžete mě tak odebírat a mějte se u dalšího tutoriálu nebo videa a zatím čau.